Kreativa štiky. Svou letošní dovolenou jsem trávil u moře. Bylo to v červnu. A jednoho dne jsem viděl, jak k rybářům, kteří na břehu sušili sítě, běží malý chlapec. V ruce měl lahev a vyprávěl rybářům, že ji právě teď vylovil z vody. V lahvi byla zpráva, kterou jsem si také se zájmem přečetl. Rybáři chtěli hned vyplout na moře ke skaliskům, která byla asi 5 kilometrů od břehu. Záchrannou akci jsem jim rozmluvil. Přesvědčil jsem je, že jde o nevhodný žert. Poznal jsem to podle toho, že byla na láhvi ještě nalepená viněta. Kdyby byla láhev v moři od dubna, viněta by byla určitě odlepená.